Čau, já jsem synecek11 z Game Keepers CZ, já vás vítám u dalšího random vlogu a jsem právě na cestě ze školy. Dneska to bylo docela náročný takový a jsem rád, že už konečně jdu domů. Taky je pravda, že sice jsme měli od 9, ale máme až do večera. Můžete vidět, že už je tma, sice se smívá dost brzo, ale i tak končíme v kolik, že nějak po 5. končíme a sice máme mezi tím 2 hodiny volno, ale stejně jako není to úplně nejlepší den. A konkrétně tenhle, ale to je jedno. Každopádně jsem ty 2 hodiny zase využil na to, že jsem upravil video. Upravil jsem zítřejší video, takže jsem to v pohodičce stihnul. Krásně jsem to úplně měl vychytaný, že jsem to stihnul, protože mi tam mám takový školní bufet, že jsem si tam koupil bagetu, abych nemusel nikam dál chodit. A pak jsem šel do takového školního klubu a tam jsem si to všechno v klidu upravil. A samozřejmě ty soubory, to jsem si normálně vzal s sebou, a takže je to fajn, že jsem to takhle mohl udělat. No, každopádně včera večer jsem ještě upravil i dnešní video a dnešní video jsem vlastně rendroval. Včera v noci jsem ho dal rendrovat a dneska někdy ve škole jsem ho dorendroval, protože se to rendrovalo tak dlouho, že jsem šel i s rendrem do školy. Vlastně tak teď se mi právě rendruje na nočasu video, protože jsem ho dal rendrovat i přes sítě, co jsme měli od poletku. Tak a já schválně zkusím, protože vzhledem k tomu, že už je tma, tak jsem si řekl, že bych zkusil takový nasvícení. No, to není špatný, sice mě to úplně oslňuje, ale říkal jsem si, že to budete mít kvalitnější to světlo, že to bude lepší. A navíc ona je to docela vychytaná baterka, docela silná. Sice ona mám dojem, že nemá úplně dobitý baterky, kdyby měla dobitý baterky, tak by se s tím asi ani nemohl svítit takhle do obličeje, protože by mě to už moc oslňovalo, protože to je fakt extra silná baterka. Sice když se do toho takhle podíváte vy, vás to úplně mega oslní a nevíc, já si to můžu takhle štylovat, že to můžu dát buď dopředu nebo takhle, akorát, že musím mít 2 ruce ve vzduchu, což není úplně pohodlný, ale je to fajn. A máte to pak kvalitně nasvícený. Si koupím takový, si vyrobím takový držáček, ne? Takový držáček, abych mohl si přidělat tu baterku takhle na ten iPhone, ne? Já si myslím, že to by bylo fajn. Proč ne? Jako na druhou stranu. No, každopádně jsem chtěl ještě říct, že až přijdu domů, tak potom určitě nevím, jestli dneska něco natočím nebo tak, protože ono přece jenom dnešek byl dost náročný. Asi bych na to neměl úplně náladu, jsem docela dost unavený, jsem šel dost pozdě spát a tak dále, takže to se ještě všechno uvidí. Každopádně i uvažuji, že možná si dneska udělám takový chill odpočinek, protože vlastně dnesní zítřejší video už mám upravený a ono je dost pozdě už docela, takže nebo bylo vyloženě pozdě jako noc, ale prostě dost uvažuji nad tím, že si něco zahraju třeba jen tak nebo tak, ale co ještě uvidí. A jo, ještě teď jsem si vzpomněl na důležitou věc. Ještě jsem chtěl říct, že dnes máte už opravdu, tentokrát už se nemýlím jako v minulém randomu, ale máte poslední možnost dneska se přihlásit do té soutěže, jak jsem o ní mluvil, už v hodně randomech, je to i nahoře na naší Facebook stránce, jak Gamekeepers.cz, tak prostě všech těch dalších. A takže když se budete chtít přihlásit, tak v popisku videa budete mít klasický odkaz zase na tu soutěž a máte čas se přihlásit do dneška 23 hodin 59 minut a později už pokud se přihlásíte, tak už se to počítat nebude, protože musí být nějak omezený, že jo? A už je aktivní tato soutěž možná tak plus minus 14 dní, no dneska je to 15 dní, pokud se nepletu, nebo 14 dní vlastně, jsme to nevydali 1. Takže asi 14 dní, myslím, že jo, že to vychází, že dneska to je 14 dní, no takže asi tak. A myslím si, že to je tak akurát, že to stačí, že kdo chtěl se přihlásit, že to asi většinou už stihl, ale zase jsem si říkal, že ať je to trošku díl, když už tu soutěž děláme, aby to nebylo třeba jenom týden, tak jsme si řekli, že to uděláme takhle díl, aspoň těch 14 dní. Já si myslím, že to je tak akurát v pohodě. A potom v nějakých následujících dnech, ještě nevíme přesně v který den, ale vyhodnotit tu soutěž by neměl být nějaký moc velký problém, takže se můžete těšit v nějakých následujících dnech. Asi možná formou randomu nebo nějakého videa třeba, nevím ještě čím, ale zase uvidí, ale snad brzo. A pravděpodobně to asi natočíme i společně, ale to se ještě uvidí. Vyhodnocení té soutěže, abyste se dozvěděli ty výsledky. A to samozřejmě ten, kdo vyhraje, tak tomu pošleme ten Eurotruck Simulator 2 Christmas Bundle a 2., 3. místu Super Meat Boy. Že aby to bylo takovýhle vyrovnaný, já už teď budu asi mít blbosti, protože jsem dost unavený a neměl bych moc zdržovat ten random vlog, protože kdybych včerou náhodou Kdybych čirou náhodou jako už to natáčel moc dlouho, tak tím pádem bych mohl jaksi to trošku nedomakat, co se týká rendru, protože ono přece jenom, kdybych čirou náhodou to netačilo potom moc dlouho, tak by mi sem mohla dojít baterka a ono to taky docela dožere. Ono sice mi noťaz vydrží třeba tak 6 hodin možná, ale to jenom, když to mám na úsporný režim. Když to mám na extrémní výkon, aby se mi to rendrovalo co nejrychleji, tak to je potom výkonný stejně, jako když to máte v zásuvce. Tak to žere opravdu hodně a vydrží mi to možná na hodinu tak, nebo možná 3/4 hodiny a nějak hodinu, nebo 3/4 hodiny nějak tak zhruba podobně. A bych to prostě, kdyby se mi to vybilo, tak nevím, jestli bych vůbec to nemusel renderovat třeba úplně od začátku, což už se to renderovalo asi tak 3 hodiny, takže to by byla škoda. No každopádně já už se s váma rozlučím. Uvidíme si dneska něco natočím, možná, že nebudu zase dělat třeba na oficiálních stránkách, ale spíš si dneska něco asi jen tak zahraju, ale prostě uvidíme. Určitě už jsem fakt dneska dost unavený. Tak jo, ale já se s váma rozloučím a zítra určitě něco natočím, to je jasný. Zítra zase potřebuji něco natočit a pak už, až uběhne ten týden, no a zítřek už bude v pohodě, pozítří, příští týden už bude, nebo ten bude ještě trošku takový možná těžší v něčem, ale už to bude lepší, no tenhle týden byl takový dost náročnější. No každopádně já už se s vámi rozloučím, pokud se vám tenhle ten ranul líbil, nechte video lajkem, pokud chcete být informovaní o další videích z kanálu Game Keepers CZ, dejte odběr nebo subscribe, já se na vás budu těšit. Loučím se, počkat skvěle se uvidíte po prsek světlo. Tak asi ne. Ona když je dobitá ta baterka, tak když jí dám úplně, ono tam můžu měnit, jak je tlustý to světlo. Takže když mám vlastně takhle to mám takhle a teď to mám takhle zúžený, vy to asi neuvidíte, ale každopádně to můžu zúžit ten paprsek toho světla, že to je pak ostřejší a normálně, když s tím svítím do vzduchu, tak pak vidím paprsek toho světla. No to je jedno, já se s vámi už rozloučím teda a budu se na vás těšit, v popisku máte teda tu soutěž, poslední šanci se přihlásit a taky tam máte tu Facebook stránku, kde nás můžete čekat, protože tam se dozvíte o nových videích, nových dílech a dalších ranulkách a všech videí a všech důležitých informací, včetně live streamu a dalších věcí. Třeba by mohl zase být brzo live stream. Kdybych udělal dneska, to asi ne, bych byl dost unavený na to, sice možná by to nebylo úplně špatný, protože jakože sice na jednu stranu na to chuť mám, ale zase na druhou stranu, ono to, když pak bych byl třeba unavený, tak by to nebylo úplně ono. Jako kafíčko, taky něco toho, ale tak jako, no to se uvidí, hele, to se uvidí, kdybyste náhodou, ale dneska určitě ne, dneska už je pozdě, to se jen tak, mě to napadlo, ale to asi ne. Dobře, hele, já už se ale opravdu teda rozloučím, pokud sám random, to jsem říkal vlastně, tak se s váma prostě loučím a konečně po 100 letech máme random, který je kratší než 10 minut. Prostě potlesk. Dobře, já už se fakt loučím a čau.